What's up lidi, vítám vás u nového videa, tentokrát je to takový nový gamble stránky, nebo jakože úplně nový styl videa, prostě gamble stránka, ale nejedná se o normální gamble stránku, kterou znáte, jedná se o něco trošku speciálního, jedná se o simulátor gamble stránky, je to jakoby prostě, že na normální gamble stránce můžete vybírat, jo, skiny, a že dostanete třeba 10 centů, jo, ve freecoinech, tak tady dostanete 10 euro ve freecoinech, ale nemůžete vybírat. Jinak já tohle musím dokumentovat pozadu, protože se mi pokazil zvuk, takže to komentuju, teď koukám na to video, vůbec nevím, co jsem tam říkal, už si to nepamatuju, teď je skoro půlnoc, co to komentuju a točil jsem to nějak před nějakou hodinou, teď jsem si všiml, že se pokazil zvuk, takže to musím zase celý udělat od znova. Takže abych to nějak rychle shrnul, tak ta stránka funguje jako simulátor prostě CSGO rulety, na který si můžete vyzkoušet vaše skilly a vaše štěstí prostě, jaký máte, ne že tam budete depozitovat lidi, jinak depozit prostě nefunguje, nebo depozit funguje, ale nefunguje withdraw, takže pokud jak depozitujete skiny třeba přepočtu za 20 euro, tak si nebudete moc vybrat. Já teď nevím, co tam dělám, teď jsem kliknul na depozit, což teď myslím, jo. Vidíte, že depozit normálně funguje, skiny tam můžete dát, ale withdraw, pokud si načteme withdraw, tak uvidíte, že i tady skiny budou prostě a bude vidět, že tam skiny jsou. A když se podíváte nahoře, tak není nikde napsaný, že prostě withdraw nefunguje. Ale je tam napsaný normálně jako u normální stránky prostě, nemanipulujte s tradama, jo, s oframa. Takže jinak pokud třeba tadyhle, jak bylo to AKčko, tak pokud dostanete těch 10 euro, dostanete a řeknete si, že depozitujete ještě 10 euro a vyberete si AKčko za 20, tak nevyberete. Withdraw nefunguje, takže prosím, nedepozitujte na tu stránku lidi. Jinak tady vidíte, že v Thermofuse je schovaný tenhle ten text, na kterém je, kde je napsáno prostě, že ta stránka je jenom CSGO simulator website. A že pointy, který depozitnete, tak ty dostanete, ale nemůžete vybírat, že je to prostě jenom na otestování vašeho skillu a že oni nevracejí peníze, prostě pokud něco depozitnete. Takže prostě jenom si dejte free coiny a nic víc, tam nedepozitujte, pokud teda nechcete nějak tu stránku třeba podpořit jenom nějakým depozitem, tak to můžete určitě, tak se tam hodí třeba, já nevím, půl eura, euro, ale nedoporučuji tam dát jakože ty prachy do toho, protože nic z toho nedostane, je to jenom na zkoušku prostě vašeho laku. Jinak teda pokud se přihlásíte na stránku, tak stačí vydat jednoduchou věc a to je to, že půjdete do kolonky Redeem Code, kde zadáte kód, napíšete Rainbow D, tak jak je to tam napsaný, a dáte Redeem a ono by vám to mělo napsat, že na váš účet, nebo že se vám přičetlo 10 000 coinů. Tady jak můžete vidět, tak tam si jenom u toho balance kliknete na to tlačítko toho refreshe a mělo by vám tam naskočit 10 000 coinů. Já teď jenom tak prostě, že jsem, já už jsem tohle video jinak jednou točil lidi a nepovedlo se mi to video, protože bylo zasekaný, točil jsem to přes jiný program, takže se vůbec nepovedlo. Takže teď to točím už po druhý, k tomu se mi pokazil zvuk, takže ten zvuk teď natáčím ještě jakoby opožděně. Takže jsem tam zkusil tak jenom betnout, jinak tak vidíte vlevo, jak tam mám ten kurzor. Tak tam je, že earn extra coins a píšou tam, že za 5 minut se můžete vydělat až 25 dolarů v CSGO skinech lidi. Tak tohle mě přijde jako absolutní blbost, že byste mohli vydělat prostě takhle jednoduše, tím, že natočíte video třeba s 10 odběrama 25 dolarů. Jinak tady teď jsem ukazoval, že vidíte, že tam je prostě, není nikde napsáno, že withdraw nefunguje. Je tam napsáno, že nemanipulujte s offerem, co vám poslal bot. A u depozitu je, že minimální depozit je třeba 10 centů. A není tam nikde, že prostě pokud depozitnete, tak si nemůžete vybrat coiny, nebo pokud depozitnete, tak my vám nevrátíme skiny, nebo ve withdraw, že prostě withdraw nefunguje, že je to jenom ta jakoby simulátor stránky. Nikde to není psaný, jenom v tom Thermofuse, kam se skoro nikdo nekouká, takže opatrně na to lidi. Vidíte, že na hlavní stránce to taky nikde není napsaný. Jinak pokud si přidáte do jména csgoarmy.com a připojíte se do jejich CSGO skupiny, tak si můžete ještě vydělat 25 tisíc coinů neboli 25 dolarů. A jinak ohledně toho sponzorství, já s nima nejsem nijak doplnuvený lidi, tohle video točím jenom kvůli sobě. Že bych chtěl vyzkoušet na jednu stranu, jakože ta stránka se mi líbí, jako takhle zkušební stránka, na druhou stranu bych chtěl vyzkoušet, kolik lidí z vás
jakoby by se tam připojilo přes ten můj kód a kolik to tak dokáže vydělat ta stránka. Tak budu točit ještě jedno video z téhle stránky určitě. A to bude jakože v brzký době, no, uvidím, až prostě si nějaký ty lidi napojí přes ten můj Freecoins kód, tak natočím ještě video na to, kolik jakoby ty Freecoiny mi vydělaly. Jinak fakt nic se nedá vybírat ani za ty Freecoiny lidi, takže ty Freecoiny jsou mi úplně k ničemu. No, takže to bude pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, odběr, po případě napsat mi nějaký ten komentář, pro ty nově příchozí doporučuji dát ten odběr a budu rád, když přesáhneme hranici 1000 odběratelů. Já se s váma loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, zatím se mějte a čus.